To nejzajímavější z životního prostředí v měsíci dubnu. Podpora environmentálního vzdělávání v podobě venkovních učeven, naučných stezek a vzdělávacích akcí. Podpora vodohospodářské infrastruktury, vodovody, kanalizace a čističky odpadních vod. Podpora projektu v krajině na přizpůsobení se klimatické změně. Revitalizace a výstavba nových vodních ploch, výsadba a údržba zeleně a koncepční dokumenty. A abych nezapomněl, vyhlásili jsme 21. ročník soutěže bakalářských a diplomových prací se zaměřením na životní prostředí v Jihomoravském kraji. Tak se nezapomeňte přihlásit.